Kašpárku, vy jste prej všichni baby pankáči. Jak, co si... Hele, já asi tady dneska chci mluvit sama, proto tě prostě nikdy nezapnu. No ne, to já vždycky řeknu něco hrozně chytrý, ale není to zaplý, takže to neslyšíte, no, tak příště se to snad povede. No, uvidíme. Prosím tě, jak si mají posluchači nebo děti, který nás poslouchají, představit Baby Punk? Co je čeká na koncertech nebo na představeních? Tak Baby Punk není jenom muzika, jo, protože Baby Punk, my jsme vydali knížku a děláme různé další věci, Baby Punk jsou i divadelní představení, dokonce jsme měli velký představení na Točně v Českém Krumlově a takovýhle věci. No, to je takový to, jak ty lidi jezdí dokola, jak na kolotoči a my musíme běhat. Takže je toho víc, takže Kašpár v rohlíku je vlastně jenom kapela, ale jasně. Baby Punk je něco jako smysl života. To je nádhera, to je nádhera. No a když chci být taky baby punker, tak prostě si mám podívat na vaše webovky a někam prostě zaskočit, koupit si číro. Já myslím, že se stačí chovat jako baby punkáč. Jako jdu, mám chuť skočit do kaluže, tak do ní skočím. To je nádhera. No. Ale to bych opravdu chtěla, aby byla moje životní filozofie. No já si třeba z dětství pamatuju, že jsem to jednou ukazoval kamarádům a najednou mě něco strašně vytáhlo za ucho a byl to můj táta, který s tou filozofií nesouhlasil úplně, ale... A teď už jsme velký, teď už to je dobrý. Jasně, teď já myslím, že by skočili ten táta. Kašpárku, prosím tě, ty seš tady hlavně proto, nejenom aby jsme vás teda představili jako celý uskupení posluchačům, ale taky proto, že vy vydáváte teďka nový, nebo jste vydali nový CDO, čtvrtý v pořadí, který má naprosto geniální název Nesahej na to. Ne, chyba, neposlouchej to se. Teda neposlouchej to, no ale tu negaci jsem řekla správně. Jo, to jo. Neposlouchej to. A ještě jsme ho nevydali, protože křest bude mít teďka v neděli 14. V Lucerně. To je takový sál, jak tam zpívá Goťák a ty zpěvačky, jak se říkají, že jsou národní poklad a tak. Ty já neznám. Tak my jsme jako hodně dopředu si to zabrali, tu Lucernu, aby nám to nevyfoukli a budeme tam křtít to CDčko. A uvidíte, no. Jmenuje se Neposlouchej to a křest bude mít teďka v neděli na koncertě Kašpárkovi. Super. My se k tomu dostaneme ještě za chvilku, co vás tam konkrétně bude čekat. My si ale teď, Kašpárku, pustíme další vaší pecku, která se jmenuje Strejda Jára. Řekneš nám o ní něco? No, jasně, akorát bych ještě chtěl říct, jak pouštíme vždycky dvě ty písničky, tak ta druhá není naše vždycky, jo, abyste si nemysleli, jako, že ta minule, jak tam zpívala ta paní... Já si myslím, že oni to poznají, jo, že to, dobře, tak kvalitní, no to zase není. Tak a Strejda Jára je úplně z prvního CDčka a když bych to měl vysvětlit, tak je to o tom, že když se budete dobře učit, tak můžete dělat, co budete chtít. Super, tak pojďme na to.